Oni jsou ve všech sítích, tyto diverzně psychologicko-patologická nacistická centra, ano. O co jde? V Rusku žije v azylu takovém ruském americký takový počítačový odborník, velmi mladý, Snowden se jmenuje. A on popsal tyto praktiky NBA, ano, to je nějaká taková bezpečnostní služba internetová Spojených států, ano. Need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic, he feels so unlike everybody else.